Minuta z encyklopedií Slepecké písmo Louis Braille přišel ve třech letech nešťastnou náhodou o oko a brzy poté ztratil zrak úplně. V deseti byl přijat do Národního ústavu pro mladé slepce v Paříži. Výborně se učil, byl manuálně zručný a hudebně nadaný. V roce 1821 navštívil školu kapitán Charles Barbier, aby představil svůj vynález nazývaný Noční písmo. Systém, původně navržený pro vojsko, se stával z 12 vypuklých bodů v různé kombinaci. Byl však příliš složitý a armáda ho odmítla. Braille s ním po několik měsíců experimentoval, až jej roku 1829 dokázal omezit na šest bodů. S dnešní Braillovou abecedou se tehdy shodovaly pouze první čtyři skupiny znaků, ale už roku 1837 nabila jeho abeceda současné podoby. Braillův systém byl oficiálně přijat v roce 1854, dva roky po smrti svého autora. Minuty s encyklopedií pro vás připravuje internetová encyklopedie www.cojeco.cz.